Tak film Šarlatán je film, který mapuje život přírodního léčitele Jana Mikoláška. Je to spíš film inspirovaný životem Jana Mikoláška, protože těch informací o něm není tolik, aby se dokázal jako vytvořit nějaký opravdu věrohodný profil toho člověka. Ten film má několik rovin, je tam rovina té síly přírody, to jak ji opomíjíme, a přitom spousta uzdravení nám roste přímo pod nohama, a pak je tam rovina politická, která vlastně symbolizuje to, jak takovýhle lidi, kteří se rozhodli vlastně žít jinak a volit nějaký alternativní cesty, tak byly nepohodlný a byly vlastně odstraňováni ze společnosti, z té společnosti, která podle těch totalitních režimů měla být prostě jako vlastně velmi přímočará, velmi, velmi jasná. Ta mladší verze toho Jana Mikoláška byla velmi zajímavá v tom, že on bezesporu byl do jisté míry trochu démonickým člověkem, nebo člověkem, který v sobě měl až možná příliš velký zápal. Pro mě jako pro člověka i pro mě jako pro herce to byla velmi, velmi vděčná role. Když mi bylo asi 14, tak jsem si opravdu říkal, že bych vlastně chtěl zkusit herectví. Nějaký čas se nic nedělo a pak mi volala castingová režisérka, dnes moje agentka Kateřina Ouestská, že dostala šílený nápad. Mně tehdy bylo 15 let a řekla mi, že se točí film o Janu Mikoláškovi a že ho bude hrát můj táta, což já jsem do té doby vůbec nevěděl. No nicméně došel jsem na ten casting, nějak se to asi teda jako povedlo, ale pořád jako lítala ve vzduchu ta otázka, jestli nejsem moc mladý. A tak vlastně díky bohu, že jak Agněška, tak táta jsou tak vytížený pracovně, že se ten film musel o několik let odložit a já jsem mezi tím dorostl a tu roli jsem dostal. Ta vtipná historka je trošku v tom, že vlastně táta to nevěděl až do té doby, než jsem tu roli vlastně dostal a bylo mu to vlastně jako oznámeno jako hotová věc. Jsme ve Skleníku v Českém Krumlově, tady v zahradnictví, kde ve filmu to bylo zahradnictví rodiny Jana Mikoláška. Hezký. Moc hezký. Před válkou si neuměl svázat ani řetkvičky. Odpoledne budeme řízkovat muškáty. Trochu níž, tam jsou záhony. A tam se odehrávala scéna, kdy za mnou přijde paní Milbacherová, kterou stvárňovala Jaroslava Pokorná. Ona mě tam konfrontovala s tím, že já jsem v té chaloupce řekl o jednom pacientovi, že za pár dní umře. Já jsem tam odpovídal větou, dodnes ji pamatuju, která zněla: občas se mi to stane, podívám se na člověka a vím, kdy zemře. A tuhle jednu jedinou větu jsem nemohl říct asi 20krát, aby to znělo opravdově. Někdy to tak mám. Podívám se na člověka a vím, kdy umře. Kdy umřu já? To nevím. No zásadní role to pro mě určitě byla, protože ta zkušenost byla natolik intenzivní všemi možnými okolnostmi, ať už to bylo tím, že to režírovala Agněška, že jsem hrál stejnou postavu s mým tátou. Vlastně těch okolností tam bylo tolik, že to bylo fakt vlastně všechno hrozně, hrozně snový, no, když se na to teďkon dívám zpětně a vlastně tehdy jsem to ani tolik jako vlastně neprožíval, soustředil jsem se, abych to nikomu neskazil, abych to neskazil i sám sobě, takže jsem se úplně nesoustředil na to si to vyloženě užívat. Teď, když se na to dívám zpětně, tak to byla a je jako ohromná čest tohohle člověka znovu představit tomu českému publiku. Ta příprava na roli, takže jsem navštívil bylinkářku tady kousek v Českých Budějovicích, tak jsem ji pozoroval při práci a tak jsem jako koukal jsem, čeho si všímá, co jí to dělá jako s obličejem, jak se tváří, co si o tom myslí, jak na ty věci reaguje, na ty všechny přírodní věmy. Pak jsem byl v květinářství si odpracovat něco, tam jsem se naučil zase vázat kytky a tak jako spíš jsem tak brouzdal kolem té přírody a těch informací o Mikoláškovi opravdu jako není tolik, aby se dokázal udělat nějaký věrohodný portrét. Ale je jich zas na druhou stranu tolik, aby si člověk dokázal trochu jako představit aspoň v nějakých konturách, jako co by to mohlo být třeba za člověka.
My jsme se to s tátou vlastně tolik nezhodnotili ani. Jakože neměli jsme žádný vyloženě pokec o tom, tak co táto, tak dobrý ne, nebo byly to spíš takový jako věty, no. My nemáme moc takový ten jako hodně sentimentální vztah, že bychom jako tak sešli a tak jako glosovali o tom, jak ten život byl a tak. My, jak jsme tady asi před 3-4 lety natáčeli Šarlatána, nebylo to poprvé, co jsem byl v Krumlově, ale zažil jsem ho hodně v noci, protože jsme točili do večera, tak já jsem se tady večer vlastně procházel a bylo to krásné, jak byl ten Krumlov jako prázdný. A pak jsem využil covidový příležitosti, kdy tady nebyl nával turistů, jak můžete vidět už dneska. A byl jsem tady 3-4-5 dní jsem tady byl a jenom jsem tak jako chodil, četl jsem si a koukal jsem se, protože to město je opravdu jako nádherný a co tomu nesluší je nával těch lidí. Já jsem sem jako nejel za kulturou, já jsem sem jel čistě fakt jenom, jak teď točíme toulky, tak já jsem se byl jenom toulat tady. Jsem fakt neměl žádný konkrétní plán. Toulka je pro mě jenom bejt vlastně, jenom se tak jako pohybovat. Když jsem v nějakém městě, tak rád jenom tam stoupnu a koukám a pozoruju lidi, jak žijou, co dělají, o čem se baví a jenom tak jako chodím a jenom tak jsem. Jako, no. A to mi stačí ke štěstí úplně. Je to asi takový pocit toho, že jsem tady a teď. To místo pro mě nikdy není úplně důležitý. Já vlastně i na tom nejošklivějším místě si dokážu vždycky něco najít.